Dobrý den, přátelé, já vás vítám na kanále Klisna. Dneska tady máme druhý level hry Duke Nukem 3D LA Meltdown. Kde je ta mecha? Minule povylezl, jsme ho něčím vymámili ven. Teďka byl schovaný až tady. Oni disponují určitou inteligencí, ale je vtipný, jak je tam zjevný takový ten trigger, kdy oni vystartují, když projdete skrz nějaký místo a podobně. Teď jsem se tak zakecal, že by nebyl doražený. Možná se ještě dopotácel. A tady tohle je výborná věc. Ten Atomic Health. No. By bylo dobrý to dělat nějak moudřejc. Pamatuju si, že ten... Zase si nepamatuju, na kterou stranu je ten východ, ale uvidíme. No jo, nechrochtej. Výborně, tenhle spadl. Ale tady máme ještě jedny náboje, ty se nám budou hodit. Tak otočím se takhle. No, jsem se otočil asi o 270 stupňů. Teď opravdu nevím, jestli ta bestie tam ještě někdo je. To je na pár výstřelů, pořád tam něco chrochtá. Jo, to jedu zase nahoru, tak to jsem asi nechtěl. Manželko, nevadí ti, že odcházím z domova a nechávám tě tu samotnou v našem bytě, který je zároveň krejčovskou dílnou? Nevadí. Vím, že jako krejčí musí za svými zákazníky z domu, když nám tak často vypínají světlo a ty tu nevidíš na práci. Tak s Bohem, manželko. S Bohem, manželi. Se přiznám, že nevím. Tady něco je. Výborně, dveře zpátky jsme našli. Teď by bylo dobrý najít nějakou lékárničku, takže ještě si půjdeme asi ulevit na záchod. Potřeba už mě zmáhá. Přidalo nám to 10%. Třeba zrovna od těch 10% nám půjde. Lékárničkou máme 75. Tady nebudeme otálet v kabinkách pro muže, ale zkusíme se vrhnout na ulici. Zde zřejmě někde bude to prase, výborně. Dokonce tam má kamaráda, ale tady s tím samopalem přece jenom člověk je jistější. Jo, potřebujeme žlutou kartu. Jako ve fotbale. Výborně. Lékárničku taky, jak když člověk najde. Teďka způsobíme explozi. Poté, co dáme tajný kód. Jo, výborně. A detonace. Super. Žlutá karta, jestli mě paměť nešálí, je někde tady. V těchto zákoutích. Budeme samozřejmě opatrně, protože za každým rohem se potenciálně nachází nějaká bestie. A tady máme první pomoc. Jo, to je v inventáři, tu si můžeme pak kdykoliv vzít. To je dobrá věc, to jsem si nepamatoval. Teď zkusíme, kam nás dovede žlutá karta. No.
trasy jsme odrovnali. Vůbec se mi tady nechce v té tmě běhat. Zahrajeme si kulečník, až teda odrovnáme spoluhráče. Robię ty vlasy. Padają mi do očí. Skutečně to lze hrát. Nevím, jestli místo táhna můžu použít brokovnici. Moc ne. A vytrigrovali jsme nějakého telefonistu. Taky obsazeno. Jak tady běhám, tak jsem ztratil orientaci. A vracím se. Ale došlo mi to. Chceme tady do tanečního klubu. Ježišmarja. Dobrý je tady ten armor. Neboli štít. A tady se ozývá muzika. Ale aby jsme si mohli zatančit, potřebujeme červenou kartu. Ta by mohla být někde v nějakém tajném místě, že by to bylo na záchodě, to nevím. Podívám se na sebe, jaký jsem fešák. Ne, to je tady spojka z těch záchodů. To nevypadá nadějně, to tady červenou kartu nebudeme mít, tak ještě půjdeme pro zbraň. Upřímně řečeno si nepamatuju, kde je, takže budeme chvíli dumat. Tady je ten rozstřelený pisoár. Výborně. Jo, tohle to je taky potíž, protože když chci mířit dolů, musím dát page down, což na klávesnici na notebooku není jednoduché. Naštěstí přišel za mnou. Tamhle jsou krysy a těch se nebojím. Noční vidění. Zkusím se podívat na druhou stranu. Tam bych teda nechtěl spadnout. Vypadá to dost nevábně. Tady je stoka, která vypadá nevábně. No, taky, když ji člověk proběhne, tak trošku ztrácí život. Granát je dobrá věc, ale taky je nebezpečná v rukou nepovolané osoby. Jo, tady máme princeznu zase. Přiznám se, že už si nepamatuju, co s ní má. Udělám tu nejhloupější věc, co mě napadá. Efekt to nemá žádnej. Tak si vezmeme atomický život a RPGčko nebo granát.
Takže ten granát musí kam si hodit. No tak odstřelil jsem paní, nebo slečnu, ale není to ještě to, čeho jsem chtěl dosáhnout. Jdeme zpátky a zkusím se rozpomenout. Nemůžu najít ani východ, jak jsem z toho zpět to mělej. Místo, kde se dá projít. Což samozřejmě neznamená, že to bude hnedka cesta k té červené kartě. Evidentně ten zkrátka na záchod. Tady je ještě nějaká odbočka a výborně, to jsem předtím přehlídl. Tak tady vytrigrujeme. No tohle radši ne. Tady mám takový tušení, že tady vytrigrujeme spoustu těch. Jo, spoustu těch nepřátel. Výborně. Dobrá věc se podařila. Doplníme si zdraví. A tady, krom toho, že tady jsou náboje do toho samopalu, ten je pod 4, tak tady se nachází ta červená karta. Ještě se zeptáme jako správný pocestný na cestu. Slečna nám neporadí, zároveň ji nebudu střílet, jako jsem to dělával v jinožských letech. A teď se teda konečně dostaneme do toho klubu. Já myslím, že je čas to savenout, protože tady to bude divoký. Klisna 3. A v tuhle chvíli se můžeme rozloučit. Vypnu teda noční vidění. Nevím, proč jsem ho aktivoval. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a odběr. Já vám přeji hezký den. Tak ahoj, Helena Novotná.